opakování, násobení číslem 7, strana 18, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte, zakroužkujte součiny, které jsou větší než 50. Takže Toto si zakrouškují i hned, součiny větší než 50, abych na to nezapomněl. A dáme se do počítání. Tak, co budeme dělat? Ano, počítat se zavřenýma očima, takže já si je nezavírám, zavíráte si je vy, máte už je zavřené. Výborně. Máte zavřené oči, já budu diktovat příklady, které vy budete počítat rychleji, než já vyslovím výsledek a zapíši. Jdeme na to 3, 2, 1, teď 8x7

Rovná se 42. Poslední příklad. Nebylo to moc rychlé? Bylo. No tak zkuste ještě trénovat na nějakém jiném cvičení jak k tomuto videu se vraťte. A na konci ještě koukám. Musíme kroužkovat součiny, což jsou výsledky násobení. Vybíráme ze všeho, všechno to bylo násobení, sedmi větší než 50. To by odpovídalo 56, 63, 70. To vypadá, že je všechno. Tak se podíváme na řešení. Ano, a výsledky i kroužkování máme správně. Takže pokud vám násobení sedmi ještě nešlo tak dobře, že byste stíhali ty výsledky, jak já jsem diktoval, procvičujte a potom se k tomuto videu ještě jednou vraťte. Určitě se zlepšíte.